Na Stalingradě vyrůstá nová galerie v přírodě. 20letý Tomáš Starý a o rok mladší Martin Bednář se pustili do dalšího zkrášlování nevzhledných garážových ploch. První legální grafity malbu si vyzkoušeli před 4 lety. Poté ozdobili další garáže. Projíždějící a kolem jdoucí mohli obdivovat motorku, která vznikla na zakázku, také panorama z dinosaury a model auta. Původní tonovací barvy, které mladí umělci použili, měly malou životnost, proto je teď vyměnili za barvy ve spreji. Tady ta životnost těch barev bude rozhodně delší a myslím, že to nebude chtít přetřít. Hlavně i ta malba je kvalitnější, tentokrát jsme už na tom líp a zvládáme to daleko líp než tehdy. V příštím roce chtějí oba nadšenci oslovit další majitele garáží a přes prázdniny vymalovat další plochy. Možná budou inspirované poznatky ze studií. Tomáš je přijali na obor automobilový design na Vysoké škole v Plzni, zatímco Martin se stane studentem Vysokého učení technického v Brně.